Mňaminka, co? Já jsem zvědavý, kdo to zničí, ale jasně. Neboj, už pojďme on zabere, kvůli tady tomu. Vy mu ukazuj, tady mám to. Spouk stamazání, jo. Dobrý, pěkný, ty blaho ten tu. A. A. Už sedí. Musí se táhnout. Ale jde, ty vole. Nečekal jsem to, že to dá. Já, to ne. A konec.